Musím ho vyvízt aprílem, než skončí den. Ale jak? Musí mít nějakou slabinu. Ach, pivko, má jediná slabino. Ty má Achillova pato. Pivo. Jasně, pivo, to je ono. Ale jak toho využít? Ještě, že ta plechovka nebyla víc natlakovaná. Jinak by mi to bouchlo do ksichtu a já bych byl úplně celý sákanej. Skrčku, to je jen pro zákazníky. Víte, že venku rozdává nějaký maník zdarma vodičku na beďary? Páni, konečně se zbavím svých uhrů. Blbeček. Co je to za prášek? Pění jak pivo. Musel bych se zvedat. Varování Ministerstva zdravotnictví. Nadměrná konzumace alkoholu může vést k poškození jater a rakovině konečníku. Pivo. Apríl! To znělo jako výbuch v Simpsonovic Residenci. Prosím tě, je to odsaď 2 bloky. A jako by jim z komína vytejkalo pivo. Pokračuju pěšky, volej na základnu. Potřebujem preclíky, preclíky.